Výborně. Určitě se už nemůžete dočkat. Velmi dobře. To jen může být. Je to tak. S rychlostí těch ďáblů se nemůžeme rovnat. Čekat nebudu. Veliteli, zahlédli jsme houf nájezdníků, kteří míří přímo na nás. Nájezdníci znovu útočí. Braňte se, mý bratři! Byl jsem blázen, že jsem uvěřil ve světlo. Přestupek v dopravě jde 1,90 km.
Ten parchant mě chce zabít! Policie! Policie! Stal se tady zločin! Musíte sem hned přijet! Posraný až za ušima, co? Říká, že přišel čas mé pomsty.